Dámy a pánové, na často by asi zautočil nějaký škůdce, jelikož ukážu vám, co mi to dělá už je strašně dlouho. Je to zajímavé, variabilní, ovšem trošičku intrigující. Tak například, pokud mám tady vybraný žanel a dám přepnout žanel na svůj profesionální žanel, kliknu, tak mi tu vyskočí okýnko tady k toto, kde doopravdy nejde vůbec nic dělat. Všechno je tu úplně pryč a není tu úplně vlastně nic s tím nemůžu dělat. Zobrazuje se mi to už dlouho, takže musím tady smazat kousíček adresy a potom tady můžu jít. A potom, když si pustím nějaké videjko, například tady k toto, tak teď to třeba neudělalo, ale někdy normálně, když si pustím nějaké videjko, tak mi to tam ještě než se pustí, tak to tam zase naskočí a nejde to dát pryč. Tak aktualizuju stránku, aktualizuju a pořád se nic neděje. Nebo třeba, když chci přijat komentář, což je vlastně důvod, proč dlouho teď nepřidávám žádný komentář, když to kliknu a začnu psát, nebo ani nezačnu psát, tak už je to tu znovu a znovu nemůžu nic dělat, jo. Čili je to velice neprofesionální, ale ne z mojí strany samozřejmě, ale ze strany Just to Be. Nebo když chci něco nahrát, tak na to kliknu a zase to tu píše, jo. A nemůžu dělat prostě vůbec nic, tak jsem to jenom chtěl sdělit, protože asi doopravdy připadám jako nějaký kojot, protože s tím nejde dělat vůbec nic a jsem z toho úplně zmaten, jo. Tak jako vůbec netuším. Takže to by bylo asi tak všechno. Takže se mějte hezky. Ahoj, ahoj, ahoj. Dámy a pánové, využil jsem svých profesionálních schopností a konečně jsem na to kápnul. Konečně jsem se na to podíval, už vím, v čem je problém. A asi to dám stejně na internet, toto videjko, aby když tak, kdyby ostatní měli stejný problém, tak aby věděli, v čem to je. Takže, jak všichni můžete vidět, používám prohlížeč, který se jmenuje FushFox a používám tam plugin pro, nebo plugin, který se jmenuje Grishoň a do něho mám ještě nějak mi nehlásek. Do něho mám ještě přidaný další takový plugin, nějaký takový menší. Takže já vám ukážu, co to dělá. Pustím například videjko s tímto pánem, kterého mám rád. A nyní vidíte, že tady mám nějaké tlačítka, které tu normálně být nemají. Jo? Je to tu úplně kupa toho, je tu různé ponastaveníčko, jo, všechno tu je. No a to vlastně dělá ten Grishoň. A tady, když si to přepnu, tak tady mám Just to be centráž, jo. A když dám zakázat a vlastně aktualizuju stránku, tak už tu nejsou ty věci, ale pozor. No ano, tam ta věc odstraňuje i reklamy a takové věci. Když teď dám například tlačítko nahrát, tak již vidíte, že je tady čudlík, jo? Takže tolik trápení vlastně kvůli vylepšeníčku. Takže já to udělám tak, že teď tam kliknu, že to nechci a pak si zase zapnu Just to be centráž. Takže jenom abyste tak věděli. Jinak tady k toto videjko nahrávám programem, který už jsem používal kdysi. Jmenuje se Baby Flashback a vlastně ho jen teď zkouším, protože chci natočit takové videjko, kde budu dělat webovou stránku od začátku do konce, takže si to budete moct vlastně vidět, jak se tvoří stránky a potom vytvořím celou profesionální stránku, včetně návrhu, včetně úplně všeho a všechno budete moct vidět. Takže tak, jinak tento týden ještě natočím nějaký vsuv a gameplay videjko a možná ještě něco, nevím jak na tom vyjdu s časem, protože toho mám teď doopravdy hodně. Takže to by bylo tak všechno, takže se mějte hezky, ahoj, ahoj, ahoj.